materiál číslo 16, prodej bytové jednotky číslo 534/83, smrtní zásad prodeje bytů, opět kolega Balík. Děkuji za slovo, je to obdoba předchozího materiálu, nicméně týká se bytové jednotky 534/83. Záměr byl vyvěšen v říjnu až září 2016, nikdo k němu nevznesl žádné připomínky ani námitky, cena 1 845 400 korun. Bytová komise se kladně vyjádřila 16. září 2016. Doporučujeme schválit předložený návrh, že se si tak, jak předkládá. Děkuji. Děkuji, otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se do ní nehlásí, tak ji končím a předávám opět slovo návrhovému výboru. Děkuji, připravte hlasování. Hlasování číslo 69. Pro 20, nikdo proti, 2 se zdrželi, 15 nehlasovalo. Ani tento materiál nebyl schválen.